Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Představujeme vám návleky na prsty TouchGear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Sero, vítám vás u dalšího videa. A v dnešním videjku se podíváme na to, co má přijít v příštím peči 9.6, který se pravděpodobně objeví ve hře během několika málo následujících týdnů. VGčko dneska vydalo video na svůj YouTube kanál s velkou částí všech novinek, které přijdou do hry. Takže se na to video podíváme, mítu um to, protože tam je jenom hudba, případně kvůli copyrightu. A jenom si projedeme, co je tam novýho... Uh, nějaký nový legendárky tam jsou, nějaký nový tanky tam jsou uh, Myslím si, že to by to mohlo být celkem zajímavý Myslím tím samozřejmě nadcházející peč. A nebudu to asi dál protahovat a uh, jdeme rovnou na to uh, Případně kredit tady tomu videu samozřejmě uh, patří oficiálnímu uh, Blitz kanálu uh, Takže hne hnedka na začátku, uh, tady můžeme vidět novou legendárku na grilla uh, Která vypadá... Actually pěkně jako prase, vidím tady inspiraci PC Vodkem, uh, Geryl má podobný 3D skin na PC Vodku a rozhodně to vypadá jako fakt dobře. Vypadá to fakt dobře a uh, jsem rád, že VGčko dělá takovýhle pěkný, uh, řekněme legendárky, že už legendárka není jenom kamo, ale uh, je to takhle propracovan podobně jako právě 3D styly na PC Vodku. A to stejný jako grill dostane i IS, měl by to být klasický Tech 3 IS, opět legendárka, lomeno, různé takové attachmenty, tady je sítě naděle, nějaký klády, nějaký pytle, nějaký čutory, tam byl kalach, tady by byl celkem pěkně, pěkně vymodelovaný kalach tady, vypadá to pěkně, jo, já na takovýhle legendárky nemám co říct. nemám jim co vytknout. Před několika nebo před nějakou dobou jsem v jednom videu mluvil o legendárkách. Že poslední dobou VG do hry přidává hrozně moc vymyšlených nesmyslů, podobně jako legendárka na Astronrexe, prostě vomalovánky. vůbec to nemá nic společného s nějakou historičností, nebo v podstatě s čímkoliv, co se tanku týče. Tady to je právě opak. Takže tady těm vzhledům nebo legendárkám. Dávám 10 z 10, tomu není co vytknout. Já pevně doufám, že se VG bude držet tady toho trendu, uh, takovýhleho nějakého vizuálu. Uh, jelikož začátkem nového kalendářního roku uh, bude i čínský, uh, nebo je čínský nový rok, dá se to říct, myslím, že jo, tak uh, budeme mít event, uh, který tady ten event pravděpodobně bude uh, stylem Vyhraj pět bitev uh, za den, máš stage, podobně uh, jako tomu bylo teďka na Vánoce. Uh, nebo tady ty takový ty menší eventy. Uh, tady ten event by neměl být nic nějak ultra Jsou tu nějaký trojnásobky, nějaké místo boosty, kredity kama uh, a tohle to by mělo být uh, celkem v pohodě, získatelný. Uh, a pak tady bude druhý event, který bude platící podobně jako loni. Uh, bude tady opět jedno uh, anime pozadí. Uh, bude tady tohleto pravděpodobně bude. Uh, nějaká, nějaký kamo uh, s laní nebo s jak je to slovo, se srnkou uh, budou tady nějaký bedničky, budou tady nějaký uh, collectible itemy uh, pravděpodobně, jestli to bude stejně jako loni tak uh, tady ta spodní lajna půjde udělat free to play, tady ta vrchní lajna uh, bude pay to win. A tady máme pod touhletou celtou uh, jeden tank ke kterému si něco řekneme za chvilku, protože já si myslím, že vím, co to je za tank. Uh, takhle bude vypadat to pozadí, uh, určitě se najde někdo, komu se to bude líbit. Tady tenhle ten tank, za prvý, vypadá strašně hezky, vypadá strašně dobře a opravdu VG se začíná uh, celkem pochlapovat s tím, jaký jsou schopný dělat uh, vizuály. Moc nerozumím, když je VG schopný udělat něco takového, proč polovina blicu vypadá tak, jak vypadá. Každopádně tohle to by měl být stroj 5916 a jsou nějaký rumors, že by to měl být battle passový tank. Uh, uvidíme, každopádně měl by to být pravděpodobně nějaký šestkový light. Vypadá strašně dobře. Já mám rád tady tu čínskou tématiku, draky a takovéhle věci. Uh, tohle to vypadá strašně, strašně dobře. Opravdu my se, nebo z toho, co vidím, je to dle mýho názoru jedna jako jeden z nejlíp vypadajících tanků z úplně celé hry. Heads down, tohle je můj názor, strašně se mi to líbí. Takže to jsem zvědavý, co přesně to bude za tank a jakým způsobem se bude dát získat. Uh, tady máme preview nějakých nových kamufláží, jedna, druhá, tady třetí a tady čtvrtá. A myslím si, že žádná ultra sláva. A tohle je ten stroj, uh, o kterém jsem říkal, že pravděpodobně vím, uh, co to je za tank tady pod tou celtou, tenhle ten stroj uh, je. Tady toto, VZ 114 stroj, o kterým, nebo který jsem už zahrnul do nějakého videjka o lících před nějakou dobou. Jedná se o devítkovou čínskou kolektorskou hevinu, to znamená prodejnice na 5000 goldů. Otázka je, jak bude ten stroj implementovaný, jestli nějakým způsobem v eventu nebo v bednách. Každopádně ten stroj celkem zajímavý, má dílo 470 alfu, celkem dobrá pene. 9 stupňů deprese, což je huge. Ten Turret Armor vypadá velmi silně. Pravděpodobně to, ta turreta bude probít buď pouze do kopulky, anebo nějakým silným goldem sem do mantletu. Jak vidíme, ta turreta má 280 mm, takže tenhle ten stroj bude naprosto šílený kladivo v Halldaunu. Samozřejmě je to trošku negovan tou maximálkou, co je 32 dopředu, co máte 14, ale dělo s velkou alfou, dobrou Gun Depresí, a pokud se nepletu, Uh, tak tady uh, bylo, že uh, ta VZ-114 bude mít i pytle s pískem a reaktivní armor. Uh, to znamená, budete moct pobůstit HPčka hodně přes 2000 a ještě budete moct uh, hrát místo malek oprav reaktivní armor, což vám ještě v podstatě dá další HPčka. Uh, takže myslím si, že tohle by mohl být opravdu zajímavý stroj a uh, takhle vypadá le legendárka na něj. Uh, tady nějaký zajíc z boku, pravděpodobně Jelikož pokud jste si všimli, tak v tom videu se hodněkrát objevil zajíc. Asi to bude rok zajíce, podle kalendářního čínského roku, ten následující rok. Vypadá to pěkně, vypadá to pěkně, tank by, tank vypadá zajímavě a ta legendárka na ní taky. Tady to kamo, bylo mi řečeno, že to je legendárka na 113. Je to pravděpodobně možné. ale tím pádem se vrátíme sem, do, sem že... Tady z toho platičského eventu, jestli to je legendárka na 113, tak tady bude legendárka na 113, která nepůjde získat jinak, než že do té hry nasypete prachy. Což mě trošku mrzí, protože za předpokladu, že 113 dostane někdy PBR, mohlo by to vypadat celkem cool, uh, nevypadá to vůbec špatně. A uh, opět se nám vrací Banisher. Uh, což je attachment, který zatím šel hodit uh, pouze na čínský tanky, v tady tom videjku uh, je máme previewnutý i na japoncích, protože typ 64 je kecám, uh, typ 64 není Japonec, je to Číňan. Uh, beru zpět, banišer dostupný uh, na čínský tanky. Um, už šel ten banišer získat, uh, šel koupit na typa 62, na typa 59... A uh, teďka by měl být dostupný pravděpodobně teda i podle toho videjka uh, na víc uh, Opět tady máme nějaký kamo na Johovi a uh, nějaký kamo na kranovi. opět uh, tématicky zajícový. Um, to je všechno z tady toho videjka, uh, víc nám tady toho VGčko uh, nelíklo, ale uh, myslím si, že ty jako nejzásadnější body uh, tam uh, určitě byly. Takže, když se to tak nějak schrneme, můžeme čekat čínský nový rok. Tam budou minimálně dva eventy, jeden jednoduchý, druhý uh, pay-to-win s free-to-play sekcí, řekněme. Uh, můžeme čekat pravděpodobně nový čínský devítkový tank, což by mohlo být hodně zajímavý. Nový čínský šestkový tank, pravděpodobně z toho lednového Battle Passu. A několik nových legendárek, které za mě vypadají naprosto uh, skvěle na no to ISKO a na uh, toho grilla. Tak jo. Um, to je pravděpodobně z, toho, z tohoto videjka, můžete mi do komentářů napsat, co vás zaujalo nejvíc, na co se těšíte a uh, už vás nebudu asi dneska dál zdržovat. V popisu všechny potřebné odkazy, je moje socials, náš komunitní Discord server, kde naleznete v sekci novinky většinu většinu aktuálních nových líků. Můžeme se ještě v rychlosti podívat, jestli tady něco něco není, jsou tady jenom skríny, odkazy na ty nový videjka takhle ještě náhled těch legendárek, ta legendárka na to kde se bude jmenovat Firster a e, to je pravděpodobně asi tak nějak všechno. Tak jo, děkuji moc krát, že jste koukali, my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu nebo nějakého jiného kontentu, v popisu také odkaz na Extra Blitz kanál, e, kam Následující týden e, opět můžete čekat nějaký videjka, protože toho budu mít víc a nebudu to zvládat vydávat všechno sem na hlavní kanál a vidíme se příště. E, večer stream z Blitzu, Dražte. Díky moc, zatím ahoj.